Neodolatelná purmanivá herečka, o kterou se muži doslova praví. Budoucí osudová žena mnoha slavných mužů se narodila v Žilině do skutečně slavné rodiny. Její dědeček Vítězslav Hálek patřil spolu s Janem Nerudou k zakladatelům české moderní poezie. Její otec Ivan se přátelil s Tomášem Garrigue Masarykem a na Slovensku patřil mezi nejvýznamnější lékaře, politiky a aktivisty své doby. Elena, její mladší sestra Tatiana, tedy vyrůstaly na Slovensku, kde se také věnovali ochotnickému divadlu. Elena byla krásná, temperamentní, veselá. Měla krásný hlas a procítěný pěvecký projev. Často proto byla hostem u rodinných přátel Masaryků na Hradě. Ve 30. letech už Elena hrála své první role v Vinohradském divadle a vdala se za Zdeňka Štěpánka. Půvabná herečka byla ideální představitelkou moliérovských sluštiček a koketních naivek. Podle režiséra Otakara Vávry však byla mnohem více okouzlující ve skutečnosti než na jevišti či před kamerou. Ale její manželství tak úplně kouzelné nebylo. V prvních letech se Zdeňkem tvořili nádherný pár. V září 1934 se jim narodila dcera Jana. I peněz měli dost, ale ke štěstí to nestačilo. Štěpánek byl na Elenin vkus příliš velký samotář a ona špatně snášela jeho přímočaré jednání s lidmi. Proto s ním Elena sice vychovávala dcerku, ale jinak si žila vlastní život. K němu patřili i něžní přátelé, díky kterým už neměla pocit, že vše kolem je márnost. Mezi její milence patřil skladatel Rudolf Firkušný i už zmiňovaný režisér Vávra. Ten Anex Hálkovou označil za 3 roky nejkrásnějšího života, utajeného, ale nezapomenutelného. Elena byla vášnivá, žila naplno, bez zábran. Když Vávra točil Cech panen Kutnohorských, kam chtěl obsadit nejen svou milou, ale poněkud riskantně jejího manžela, Elena prohlásila: já už to vidím, vy dva budete spolu dělat a já zůstanu stranou. A to se taky brzy stalo. Zatímco Elena se s Vávrou rozešla kvůli další lásce a krátce na to se rozvedla i se Štěpánkem, její bývalý manžel s jejím bývalým milencem natočili ještě řadu filmů. Další partner krásné herečky za svou lásku málem zaplatil zdravím. Nešlo o nikoho jiného, než o mladého komunistického novináře Julia Fučíka. Jeho manželka Gusta moc dobře věděla, proč si ho hlídá. Když však přišla slídit do klubu umělců, kde si dal její Julek schůzku s Elenou, hledala ho marně. Vrátný totiž stihl mileneckou dvojici včas varovat. Od té doby se raději scházeli v bytě Štěpánkových. Jednou, už za okupace, se herec vrátil domů dříve a našel svou ženu s aktivistou v jednom pokoji. Elena se manžela ještě snažila přesvědčit, že jde o ilegální práci. Ale herec se oblafnout nenechal. Shodil Julia ze schodů, později se smíchem vzpomínal, že národní umělec rozbil hubu národnímu hrdinovi. Krátce po válce to však podle Vávry až tak legrační nebylo. Fučík byl po smrti národním hrdinou, kolegové si to taky vzali za záminku a Štěpánek dostal malý dekret, tvrdil režisér. Jen pro pořádek, úkolem dekretu prezidenta republiky číslo 138/1945 bylo trestání některých provinění proti národní cti. Pro každého, kdo nepřístojným chováním urážícím národní cítění českého nebo slovenského lidu vzbudil veřejné pohoršení. Štěpánek byl podle něj souzen, jeho stíhání však bylo v roce 1947 zastaveno. Že by však důvod k vyšetřování spočíval jen v násilí na milenci manželky, asi tak úplně pravda nebude. Stejně
Jako většina populárních herců, i on musel vyjadřovat určitý stupeň loajálnosti ke Třetí říši. A právě on v roce 1938 pronesl do rozhlasu vládní prohlášení o odstoupení pohraničních území nacistickému Německu. Po válce však už Elena a Zdeněk manželi nebyli. Rozvedli se v roce 1940. Jejich dcera Jana však vzpomíná. Já jsem zjistila až po dlouhých letech, že se spolu rozvedli. Nikdy jsem příliš nepochopila, proč. Tatínek stále chodil domů, hrál si se mnou, nebyl doma tak často jako dřív, ale to jsem přičítala tomu, že má hodně práce. Ač měla Elena v divadle spousty rolí, film ji příliš často nevyužíval. Začala jako představitelka venkovských holek Krev a mlíko. Později si zahrála žárlivou zaměstnavatelku Marty Degasové v romantickém dramatu Noční motýl. Po válce hrála ještě méně, a to zejména kvůli svým politickým zásadám a názorům. Před kamerou se naposledy objevila v roce 1969 v roli jasnovidky v Machově komedii Přehlídce velím já. V 70. letech její kariéra skončila úplně. Kvůli nemoci, která jí způsobila i dočasnou invaliditu, musela opustit angažmá v městských divadlech pražských. Zemřela 9. září 1985 a poslední spočinutí našla na Vinohradském hřbitově. Zajímavost. Po válce se netajila svým postojem ke komunistickému režimu. Musela proto opustit Národní divadlo a před kameru se dostala až v 50. letech. Její poslední filmovou rolí je jasnovidka ve filmu Přehlídce velím já z roku 1969.